Čus, vítám vás na kanále Domek. Dneska uděláme radost všem skaters, protože dneska jsme vyrazili na skateovou akci do centra, přímo tady v Lucerně. Nechte se překvapit, pojďte se podívat nahoru. Iniciátorem celé této akce je Max Habanec se svojí partou. Udělali to skvěle, uvidíte to za malou chvíli, ale už to jenom, že se bude skateovat v centru Prahy, ještě v Lucerně, v této národní památce, je úplně crazy. Pojďte za mnou nahoru, bude to fakt šílený až do večera, do 10 hodin dneska. I had to set them straight. They hate when you elevate, elevate, elevate. They hate when you elevate, elevate, elevate. They hate when you elevate, elevate, elevate. They hate when you elevate, yeah. Slibovaný Best Trick Contest už je v plném proudu tady na tom rádiusu. Jezdci se mezi sebou hypujou. Myslím si, že to posunou ještě mnohem dál, než je to teď. Každopádně už teď jezděj. Fakt bomby. Jak můžete vidět, tak jsem užitečnej, podávám tady i skatey. Součástí Skaters na Lucerně je taky tady ten Asustan, kde jsou dva herní notebooky a my teďka jdeme vyzkoušet Maxův multitasking a dáme si s ním rozhovor během toho, co bude závodit na jednom z notebooků a zahraje si Forzu. Strix Scar 17, OG Edition, pokud si to správně pamatuju. Já tady mám Maxe, hlavního iniciátora tohohle závodu. Počkej, pojď taky natočit, jak on bourá furt u toho. My si vyzkoušíme jeho multitasking. Maxi, co je potřeba k tomu, aby vůbec mohlo vzniknout tohle na střeše Lucerny? Hele, bylo to hodně příprav a řešení. Nejnáročnější bylo asi vymyslet ty překážky tak, aby se tady dalo jako nějak normálně jezdit. A boural jsi. A vlastně jako by skejťáci nebourali stejně, jako já bourám, teď žerou. A vlastně ta velká sekce, která se bude jezdit, je dost velká, takže to bude ještě zajímavý. OK, a tebe jsem viděl, že jsi nezávodil, že jsi neúčastnil, šetříš se, anebo dneska vůbec nebudeš závodit? Hele, budu jezdit teďkon, ale to organizování je docela náročný, takže mě to trošku vyčerpává a spíš fandím kluků a snažím se tu akci trošku užít, no. A hlavně by bylo blbý, kdybych třeba vyhrál nějakou cenu na svém vlastním závodě, bych vypadal jak idiot, jo. Jsou nějaké jako limity, co vám Lucerna dovolila tady nahoře dělat? Tak kapacita je dost omezená. A samozřejmě jsme tady úplně nemohli bohužel skákat třeba ze střechy a tak, ale i tak jsme tady pro mě připravili docela hodně a myslím si, že to vypadá dobře, jo. A nějakou bezpečnost jste řešili, koukám, že tady jsou nějaký sítě, myslíš, že by to pomohlo, kdyby někdo spadl třeba do té sítě? Hele, ty sítě jsou kvůli skateům, že vlastně tady je vlastně největší riziko toho, že by odletěl někam skate a spadl by třeba do pasáže dolů nebo něco takového, takže toho jsme se báli a nějak jsme se snažili to pořešit, no. OK, a co tady je za jezdce dneska? Hele, pozvali jsme 15 nejlepších vlastně Čechů a Slováků a kromě toho je tady vlastně Davo Makare z Holandska a jeden rider z Kolumbie dokonce. Okay. Tak jo, tak moc díky, ať se akce vydaří a těšíme se na další, snad tady nejsme naposled, nesmí se tu nic zničit, předpokládám. Hele, nebo někde jinde, víš co. Jo, na jakýkoliv náhodou střechu, na muzeum třeba další. Jo, jo. Přesunuli jsme se tady na ty obrovské schody, což je hlavní akce tady Skaters na Lucerně. Jezdci už se tady rozcvičujou, rozjíždějí a hlavně zkoušej, jak moc bolej ty pády, protože ty pády jsou opravdu tvrdý. Jak můžete vidět, schody jsou obrovský, pojďte se podívat. Takže tady vidíte, že schody jsou opravdu obrovský. Už jsi skákal dolů? Ne, mám to udělat na první? Nej. Pojď. Ať to máš natočený. Teď uvidíme, jak Martin Peck dává svůj první skok ze schodu dolů. Budeme mu držet palce. Tvrdý dopady, jak jsem říkal, tvrdý dopad. To byla podle mě taková výška, jestli ti zarazily ty kolečka do toho dřeva. Bolelo to? Samozřejmě. A to my chceme jako diváci. Máme vedle sebe Dana, už máme teda po akci. Dané, co bylo tvým úkolem na dnešní akci? Hele, zajistit, aby proběhl závod a aby se lidi dostali na střechu. A jak to dopadlo? Lidi jsou na střeši a závod proběhl. Nikdo se tuším nezranil, nebo? Hele, bylo jedno vyhozené rameno, naštěstí tady byl kamarád chirurg, který přišel a rameno nahodil a Jirka Houka se pak rovnou rozeběhl a skákal znova. A David Lu, nestalo se mu taky něco, přestal vlastně skákat ve svém rozjezdu? To jsem neviděl. Okay.
To jsem takže, neviděl. Takže kromě, oči byly zavřený. Co kromě, oči nevidí, to srdce nebolí. Kromě dvou zlomených skateů se dneska nic nestalo a to je hlavně nejdůležitější. Yes. Ochranná síť nebyla naštěstí potřeba, protože co si budeme, asi by nepomohla. Ale ta první, co je dole, ta věřím, že by chytla jednoho skejta. Okay. Nevím, jak bychom toho skejta z té sítě dostali, to nebylo vymyšlený. Ale naštěstí tam žádný skate nešel, takže bylo v pohodě. OK, tak jo, my děkujeme, že jste dokoukali tohle video až do konce a jaká střecha bude příště? Ale na hradě. Uvidíme, na hradě. Jestli to půjde domluvit, ale na hradě by to byla mega bomba. Ty krávo, schody z věže dolů. Ty píče, no, to by bylo lipový. Vidíme se u dalšího videa, díky, čus. Čau.